Ahoj, tady Matěj a dneska je tady Sabinka i Nelča. A dneska budeme hrát Squid Game. A kdy už to začne? Jo, 10 sekund skoro jenom. Jo. Join game. Připojte do hry za Robuxy, já nevím za kolik, za 9 Robuxů OMG. No to Sabča možná má. 9 Robuxů? No. Tak nemám žádný Robuxy. Nemám žádný Robuxy. Já mám nějaký, já mám, nevím kolik ani. Hele, už jdeme hrát. Za 3, 2, 1 teď. Takže, to ještě bude, dobrý. no? Ne, takhle nežádný. Ne, ona bude proč? Ne, ona. Drhám na tu nejvyšší postel. Já taky. To taky no. My nemůžeme spožit. Já mám pistol. My to biju knížkem. Já možná já budu pomoct. Já tady zbiju nějakýho hajzla. Čau. Jo, tak já mám oranžový hávka, takže pomoc. Já mám žlutý. Já mám všechny hávka. Myslíš, ty nás máš chránit. Po mně desítka. Já ji vidím. Já ji zabiju. Yes, už to za chvilku skončí. Mám oranžový hávka, vidíš. Já se radši nebudu mlátit. Anime. A ne. Ne, ty to nepřejíš. Já hrozně moc hlavek. Matej, ty na mě. Naštěstí, že to přežil. Tebe zabili, Sabi, já tě pomstím. Mě nezabili. Já žiju, já jsem na postavě. Hej, tady nějak... Já vás pomstím, jestli někdo z vás tady někdo po mě jde pomoct. Nebouchej mě. Au, vajs. Vás těma ty pomstím. Já se tady zajivnu. Zabiju toho týpka, který tě zabil. Ne! Já ho nezabil. Dobrý, ale já jsem to přijel. Ale zase mám jeden win. Hele, já jsem si dal ten revive. To bude super další hra, já se na ní tak těším. No, nic to bude. A my už jsme My jsme spolu v týmu, čau. Jo. Nelly, ahoj. Kde jsi? A teď zase jaký jsme tým? Ne, já vás přetahuju. Vy jste v druhém týmu. Pal. My jsme žlutý. Když tak zvrhem. Yes. My jsme až do týmy. Dobrý. Jeho víc přitahujeme, dobrý. Ne, oni víc nás přitahuje. Protože my jsme ty... Sakra, o nás víc přitahuje ten tým sakra. Jo, on... Vypadá to, že mi za chviličku spadne. Nespadne. Trošku už chvíli, no, to je pravda. My máme už jednou 200. Protože oni mají míň, zelený mají míň, než my. Protože já to skoro furt dávám na zelenou. Já to dávám furt na zelenou. Ne, my máme, jo, dobrý, máme víc. Sabi, můžeš mi děkovat. Sabi, můžeš mi děkovat. Holky. Super. Holky, já zkusím najít nějakou hru, která bude hodně blbá. A hraje to 0 hráčů. Ne, ale budeme hrát prostě tohle, sakra. Sakra. Sabi, musíme najít dvojici. Proti tomu hezkému borcovi. Musíme najít dvojici. Holky. No. Mě volá teďka kámoš. Já vám hnedka potom zavolám, jo? Holky. Jo. Já vám hnedka potom zavolám. Jo, okay. Ahoj. Tak ahoj. Holky. Čau. Nemůžu natočit video?
jestli chceš ty. Holky. Jo. Ještě ne. Já jsem si volala teďka s mýma kámoškama. Ale zase si můžeme chvilku zahrát. S kým se voláš? S Nikolasem. Máte víc? Jo. Kam půjdeme na kino? Na Pepinku, na novýho? Dneska. Ne, někdy jinde. Hele, zahrajeme si ten ježdění. Na lodích. Tak jo. Hele, už jsem v té hře. A mám 4 miliony síly. Já asi víc. Ty to už hraješ? Ještě jednou. Ty už to hraješ, nebo ještě ne? Teď se napoju na tebe. Ne, ona se napojila i moje kamarádka. Na ty Niky, ani ne Niky. Jak se jmenuje? Hele, tady je. Čau, alo. Ne, ala. Čau, tam má 0 jezdícího. Hele, Niky, No, můžeš zavolat večer? jo. Tak čau. Proč? No, že já jsem si volala teďka s kamarádkama a natáčeli jsme video. Ale potom to položím těm kamarádkám a zavolám si s tebou. Ale já se můžu přidat. Ale to je na WhatsAppu. Jo, dá si fight time. Hele, tak já ti něco řeknu. Můžeš furt se mnou hrát i natáčet, ale nebudeme si volat. Tak čau. Čau. Hej. Dobrý. Já budu hrát to. Hele, už jste tady. Já jsem volal kamarádovi Nikolasovi, on mi volal, ale furt s ním budu natáčet video. My natáčíme furt. Ale Nikolasí. Kde jsi? Ty jsi jela ten rejs? Já tam to nebudu hrát, hej, ale... No a jsem se s tebou. Já jdu třeba... Já bych chtěla hrát hororovku, ne? Ha, tak já Ale dívej se, Nel, dívej se, jak tam má ty chloupky vyrábí. Prostě. Jo, a to právě je strašně, to ani nelepí. No, to je super, že to Hele, nelepí. holky. No. Můžeme ukončit to video a hrát furt. Já budu hrát hororovku. Ale já myslím Jo, jako tak- hrát furt a jenom ukončit to video, který dám na YouTube. Jo. Tak čau. Ale my se představíme. Maty se představí, ahoj, já jsem Maty. Já se představím, ahoj, já jsem Savča. A Nelča se představí, ahoj, já jsem Nelinka. Ale já už... jako poslední! Holky, Já ne? ale já vám něco říkám. Od Já už nejstaršího po nejmladšího. Hej, já natáčím už to video. Jo. Ale Jasně. ukončíme to, ahoj.